A já vás vítám u čtvrtého dílu ze hry Tube Tycoon. A vlastně nemůžu vám teďka za nic poděkovat, protože já to přetáčím ty videa teďka, takže zase jakoby natáčím předem. Natáčím, myslím, že je pátek a dneska zrovna vyšel LED 4D2. Doufám, že se vám líbí. Nevím, jestli se vám líbí, ale doufám, že jo. Mohli bychom pokračovat nějak, jak bychom pokračovali asi tak normálně, že jo. Tak, ok, a co tady, mám nějaký bod, nemám bod. Já jsem to zapla a nezjistila jsem si, co jsem chtěla si zjistit. Kdy, jak se vydělávají ty body. Já kráva jsem si to nezjistila. Ale, ok, já to ještě beru. Okay. Tedy, skutečné umění. O, děkuji. Další úžasné video, skvělé video. Máma říkala, že když budu mít 10 odběratelů, tak mi koupí Minecraft. Jo, dobře. No, mě mamka třeba nic nekoupila. Co to sakra totiž za věci? Hry. Další video. Neskutečné video. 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 Video, jasně, video. Tohle taky zkusím. Tvoje videa jsou nejlepší. Dáš mi odběr. No, propaguješ svůj kanál. Ti to jasný, víš o tom. To moc nemám rád. Nejlepší komentář. Nejlepší asi komentář. Umřel. Musíš si věřit a dokážeš všechno. Like a subscribe. Jo. Yeah. Tohle video je nejlepší. Co sakra totiž za věci? Hru. Prostě točím hru. A tady to zrovna byla film, ale to je v pohodě. Moc si s ní nemazli. Proč? Dostala. Proč? Něco udělala, nevím co. Ale domyslet si to umíš. Ne, to stalo, je to pes. Je rozmazlo. Další skvělé video. Máš skvělý hlas. O, děkuji. Ten film nedává smysl. Mám tě rád, ale tohle se ti nepovedlo. Natočíš taky něco jiného. Jasně, že jo, ale až zítra. To je až 31. den, takže natočíme hru, konec hry. Ano, nahrajeme konec hry. Máme tady něco? Ani ten bod, já fakt jsem si ani já kráva jsem si nezjistila, jak se ty body dávají do prdele. Ok, beru. Takže tady to může být tak 1000 zhlédnutí, tam to může být 2000 možná, 2000 pomalu, no. Tady je to hodně málo, no. To bude fakt málo. Tak jdeme tady odsud. Asi nejlepší video, co jsi kdy viděl, co jsem kdy viděl. Miluji tě. Zklamání. Tohle doteď to video nechápu. Co to bylo? Já sama nevím, co to bylo. Tak. Super video, skutečné umění, miluji tvoje videa, toč moc dál, like, ať to vidí. Toč dál, like, ať to vidí. Tohle je to nejhorší video, co jsem kdy viděl. Smaž si kanál, tohle je příšerný. Nebudu smazávat kanál, když tam mám kolem pomalu
5000 odběratelů, to je nepochopelný. Nepochopitelný. Ahoj, tohle natoč. Určitě ještě několikrát plus. Tvoje videa jsou nejlepší. Dáš mi odběr, nedám dislike. OK, smaž tohle video. Smaž svůj kanál. Oni mají problém, když to natáčím, a mají problém, i když to nenatáčím, to je fajn. Tak, když to chci ukončit. OK. Tak zkusíme End Fantasy XXX1V, teda IV. Vím, že to je nějaký číslo, myslím, že to je něco kolem 34, 35. Teďka se nejsem jistá. Mě nikdy zrovna tady ty čísla nešly. To jsou ty nějaký čísla. Ne, nikdy mi to nešlo. Slibuju, že fakt mi tady to nikdy nešlo. Automaticky dávám palec nahoru. Děkuji. 420 z 10. Jo. Jsme si svůj kván, ale je to příšerný. To slyším asi už po 20. OK. Jo, klidně, ale kvůli to by fakt ne. Koupím show. Show. Jdeme na show, natočíme show. To by mělo být někde. Show. Vlastně k čemu je ta show? Proč jsem si koupila show? Sedni si, zapni kameru a kecej. Jednodušší to už být nemůže. OK, to jsou vlogy. Sláva, peníze, úžasná kariéra. Ale samo to k tobě nepřijde. Sedni si a mysli, jak prorazit. Jo, jasný, chápu. Ok, ale já bych chtěla... Roztomilý sušenky. To je roztomilý mluvit o roztomilých sušenkách. Toto video by mělo být taky kolem 20 minut. Aby to nebylo zase tak dlouhý ani zase tak krátký, tak to bude mít 20 minut. Pokud chcete, klidně mi navrhněte, jak dlouho bych tady ty hry měla natáčet. Nevím, jestli to udělám kolem 20, možná to bude míň jak 20 a tady to tak, no. Tak. Komentáře. Nejlepší youtuber, který kdy točil. Skutečně umění. Dej mi odběr plus. Nedám ti odběr. Nedám. A neotravuj plus. Kvalita videa rok 1955. A já za to nemůžu. Maminka mi nechtěla něco koupit. Já nevím, třeba kameru. Dobrá hra. Hra. OK, tady to nebyla hra. Můžeš to točit každý den? Klidně. Tohle taky zkusím. Dislike, máš mikrofon z večerky. Jo, je možný, že ho mám z večerky. Je to velice možné. Ale nejsem si jistá, jestli to je z večerky. Tak, zase počkáme, koukám, že tady se nám to hezky zvedá na tom poslední. Oh, máme 5000 odběratelů. Jo. Ona je tedy smůla, já tam čtu smůsa. Nevím proč. Máme 28 komentářů, ale toto je půlka, ani ne. Ne, tohle není půlka. Prostě to je něco z nich. Tohle taky zkusím. Další díl, ještě dneska. Miluju tvoje videa, to ti dál, like, ať to vidí. Super zábava, díky. Kvalita rok 1955. OK, ale to už spíšeš po druhé. Tak,
teďka tohle. Tvoje videa jsou nejlepší, dáš mi odběr? Jo, tady to taky někdo teďka na mě zkouší, ale v angličtině, ale podle mě jako to je plná kravina. Vůbec se mi to nelíbí. Oni mi řeknou, že je to hezký video, že dávají like, přitom tam žádný like není. Třeba. Jo, a že mám dát like jim. Anebo odběr. Prosím, také to nedělejte. Když něco chcete, tak prostě dejte mi odkaz na vaše video třeba. A já si to na to podívám. Když se mi to bude líbit, dám like samozřejmě. A když se mi budou líbit vaše videa, dám samozřejmě i odběr. A hej, tohle natoč určitě ještě několikrát. Plus už si budu muset vařit párky. Jo, rychlobarný konveci. OK. Ne, nesekala se to, sekala jsem se já. Protože jsem se nemohla narychnout pořádně. Kdo se kouká v 2016? To jsou ale otázky. Nesnáším tě. El, mě, mé byt se zavít. OK. Mě to jakoby docela dělá problém, protože já nevím, jak se zabijím. Ha, ha, ha. OK, tak ještě jeden potřebuji bod. Zase nahráme tento filmík, nebo takhle filmík. Zase tohle. Tak a pokračujeme dále. OK. Možná tady to video bude kratší, ale snad vám to snad vám to nebude vadit. Druhý like, jsi můj nejlepší youtuber na celém světě. Jsi nej, o děkuji. Tohle video jsi točil. Kalkulacou. OK. Ten film nedává vůbec smysl. Já si taky myslím, že nedává smysl. Neznám nikoho lepšího, zasloužíš si víc odběrů. 100 lajků, kdo to čte like. Vaďák, a jo? Haha, jsem si nevšimla. Proč tohle točíš? Protože chci. Zvuk si nahrával bramborou. Ne, jsem holka. Vez mikrofonem. Špatné stříhání. O, bohužel, vlasy stříhat neumím. Lidé jsou lepší. Protože ty nestříhám já. Ok. Hodíme poslední tady takhle sem. A jako... O, paráda. To je krása. Skvělý. To je neskutečné. Jsi nejlepší než... Jsi lepší než krafa. To je... Jo. Ten film nedává smysl. Nesnáším tě, běž se zabít. Měl by se zabít teda. Děláš to jen pro peníze? Nedělám to jen pro peníze. Dělám to, protože mě to baví. Tak. Možná pro tebe, Kaba, pro mě ne, mě to baví. Jo. V té hře teda. A normálně taky? Jo. Tak. OK, já bych se tedy s váma rozloučila a
Dejte like, pokud se vám video líbilo, dejte odběr a já se s váma loučím a u příštího videa. Ahoj.